Takže čauko, já vás vítám u mého dalšího videa. Dneska je to vlog, ako jsme preskoumávali ty budovy a tak ďalej. A právě jsme teraz utekli. Přišel tam jeden... Vypni to! Přišel tam jeden pán, který nás vykričal a my jsme potom utekli. Bohužel! Utekli, natočil bych pro vás viacej, ale... Už to asi budeme ukončit, takže nezabudnite to plesnout ten like, nějaký odber a ďakujem za zhliadnutie videa. Čau!